VIP mít raut po turnaji a co se vás všech týče, vás zveme, bude tam spoustu borců a můžete zkusit třeba s nima hodit. Jdeme na sedmý zápas dnešního večera, vyzývatelský zápas. Nejprve Modrý roh, 34 let, 171 cm, 71 kg, MMA Karlovy Vary. Bývalý šampion GCE ve váze do 77 kg, 72 zápasů, 46 vítězství, 25 porážek. Modrém rohu, veterán oktagonu, Jaroslav Číňan Poborský! Červený roh, 24 let, 181 cm, 70 kg. MMA Poděbrady pod trenérem Lukášem Blaškem a Tomášem Čerichem. 6 zápasů, 5 vítězství, jediná porážka. V červeném rohu za Poděbrady Vít Kometa Vávra!
Thank you.
zatočí. A pojď! Yeah!
vítěze. A poměrem 2-1 na body vítězí Vít Kometa Havra. Víťo, po roce v kleci bylo to těžší, než si čekal, nebo co tě nejvíc překvapilo na Číňanovi? No nevím, bylo to tak stejně těžké, jak jsem čekal, že to bude. Já jsem si myslel, že to bude na tři kola a dokud jsem vyhrál na Fízu, ale Fízu měl dobrou, takže to bylo těsný. Takže na co jsi podle tebe vyhrál nakonec? Nakonec na ty poráze jsem měl další úzen to skočnout. Ale taky mi tam párkrát ze skoraku vlátil, tak jsem si bál, že se nedají nahoru jemnou. OK, hodně štěstí a Vít Kometa Vávra!